Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer s naším let's playem za zelenokožce. Bitva neskončila, nevyřešila se sama, stále tady je, stále nás čeká, budeme se tý asi vybojovat, pokud nechceme udělat automatický proces, což by asi teda nebyl úplně nejlepší nápad. A budeme to muset teda zvládnout nějak sami. Když tak jako já na to koukám, jo, my máme 5 orčích borců, oni mají jenom jednoho, 3 gobliny, což je jako nic, jo, to orčí borci zvládnou. Ale mají černý orky, tak to bychom taky teoreticky mohli zvládnout. Možná máme ještě 3 orčí válečníky. Máme docela dost střeleckých jednotek. Oni mají teda fanatiky, nebo teda noční gobliny, ale mají jízdu, hodně jízdy mají. A hlavně mají 2 troly plus plavecký katapult. Ale my bráníme, v tom je naše výhoda, že bráníme. Takže uvidíme, jak to půjde. Otázka, co dáme... Dáme to vybojovat. Uvidíme. Otázka, co dáme na hradby, že jo? Protože tu bránu samozřejmě brzo prorazej a vtrhnou tam jednotky. My na hradby musíme dát černý, ty orčí borce, aby zvládli tyhle ty pichotí jednotky. Jenže co dáme pak dolů, aby bojovalo s jízdou? A hlavně s trolama. My máme jedny troly, oni mají 2 troly. A oni mají hlavně hrdinu. Oj, oj, oj. To bude zajímavé. Bude hodně zajímavé. Tak. Budeme muset trošku... Ale jak mají rozdělení? Mají jenom 4 věže, což je fajn. A v těch 4 věžích mají teda kopí borci, goblini a goblini. OK, což znamená? A všechna jízda je tady. Tady nejde nic. Pak počkej, tak uděláme prvé tuhle stranu. Protože tady jsou jenom goblini a orčí borci. Což znamená, že sem dáme orčí... borce. Ale vás posuneme zatím. Sem dáme borce. A sem dáme válečníky. Co vy na to? Proti goblinům. Jaký vyrovnaný. Možná bych tam mohl ještě něco dát. Co bych tam tak mohl dát? Já bych tam dal ještě jedny určí válečníky tady. Uvidíme. Oni přijedou sem asi. Posuneme takhle. Tak, tady by to mělo být rychle vyřešený. Druhá věž, další věž přijede semhle. Tady je, co je tohle? Odkud to visí? Ty bláho, nechci vidět toho chudáka, který to tam musel věšet. Tady jsou goblini. Což znamená, že tam půjdou... Já tam nechci posílat borce, pošleme tam válečníky. Další věž je tady. Sem už pošleme borce. Tak, a možná sem... Ještě dáme... Kde jsou? Jo, já tam mám 2 a... Počkej, proč tam mám? Jo, dobře. Už se v tom orientuju. Ha! Jsem myslel, že to mám nějak rozmístěný. Ne, dobře, tak... Jsou jenom goblini, tak tady to stačí. Takhle orčí válečníci proti orčím borcům, výborně. A tady teda už budou muset hrát roli naši střelci. Dobrý. Možná tam ale dáme orčí střelce, protože mají větší dostřel. Tak. A sem dáme teda... Goblinní střelce, výborně. Až
naše pavouky, já nevím, ty pavouci mi přijde taky úplně k ničemu, ta jednotka. Tohle je náš hlavní boss. Kde jsou? Tady jsou. Tak. Tak. To tam pošleme až víceméně nakonec. Nechci, aby schytávali zbytečně nějaký ztráty. A tady máme další střelce a ty můžou být tady v podstatě. Tak. Tam dost, ale můžou být ještě v záděc trošku. Tak. A to je všechno, ne? To je všechno, všechno máme rozmístěno. Tak jde, všechny věže jsou obsazený, nejsou. Tahle ale k ničemu, tak to nepotřebujeme obsazovat. Tady je to všechno tak nějak obsazený, nebo by... Snad mělo být. To je obsazený určitě. A to je jedno ono. A on vlastně není, ono to bude střílet taky. Je to obsazený, dobrý, fuj. By si to mohlo nějak zvýraznit třeba při tom rozmisťování, aby to bylo vidět, jako, že to je... Hele, střílejte na ně, protože je to zbytečný úplně střílet na... Na ty... věže. No, nezbývá nic jinýho. A vám taky nezbývá nic jinýho. Dobrý, tak, teď už jenom musíme čekat. A uvidíme, co se stane. Tohle mě trošku krká. Bude blbé. A hlavně, kde mají toho hrdinu? Kde mají hrdinu? Vorgas Krvák. A... Lučišníci pálej, to je super. Soustřeďte palbu na jednu jednotku, ať oslabíme jednu jednotku aspoň. A nebo můžete pálit ještě na téhle? Můžete na ně ještě pálit? Můžete na ně pálit, to je super. A oh, výborně. A oh, to je luxusní. Zkuste... A ah, tam ne, semhle pálte, tak. Tady? Jo, tady. A se to otočilo. Gobliny bychom měli zmáknout. V klidu. Tak. Výborně. To řešíme, jak je na tom brána. Ou. Oh. Žádná brána není. Dobře. Tak nic. Nebyškej, tak... Jo, my jsme tam pustili nějaký troly a zase jsme... What the fuck? Kdo ovládá tu bránu? Ale, nemůžete? Ne, asi nemůžete, co? Tak palte na tohle. Co je tohle? Palte na tohle. Výborně, nice. Pál! Útok! Útok! A ty vozy jsou docela na prd. Ne, na ty vozy neutočte. Trolové si poradí s trolama. Ale musíte zautočit na ty vozy. A je vůdce. Shit. Zpět. Vy musíte pomoct. Tam je jejich vůdce. Co dělají ty goblini tady? Palte. Zautočte. Střílejte na ty pavouky, tak.
vystřelíte na pavouky, nahoře si s tím musí poradit sami. A ten šlechtic nás, ten šlechtic nás vyrube. Co jsou? To jsou černí orkové. Ty už vypadají spíš jak z Warhammeru 40 000. Všichni... Palte na ně. Brána drží zatím, brána drží, to je super. Palte... Trollové útok, vy se stáhnout. Vy útok. Vy útok. Jednotka s velitelem sformovat. Paráda. Hrdinské vítězství. No jo. Ne, tak to bylo. Tam jediný, co mohlo rozhodnout, tak byl ten vůdce jejich, ale oni ztratili úplně totálně morálku. Měli moc jízdy. A to není dobrý. Hlavně měli míň než my. Takže asi tak. Takže asi tak. Potřebujeme doplnit stavy. Doplníme stavy. Což samozřejmě jako vítězství to je hezký, ale nic to neřeší. Naší situaci tady. A zavražit postavu, to by se mi líbilo. Minus 47 změna, ty kráso. Hele, tady se chystá útok vlastně, že jo? Chystáme. Tak dneska bude válečný video asi. Protože my tady jenom v podstatě útočíme dneska. Kdo tady vůbec útočí? Grimgor a Argor proti Dralgovi. To bude teda drsná férovka. Můžu zautočit už? Už můžu zautočit, že jo? Nemůžu zautočit, protože jsem v tomhle postavení. A to by to radši taky přepneme. Sice to ukazuje, že se budeš účastnit, ale moc tomu nevěřím. Jo, my tady ještě máme město do toho posilu. Hele, to nebudeme bojovat, abychom se někam posunuli. To je zbytečný. Než vyrovná člověk tolik jednotek. No, ztráty minimální. Téměř žádné. Peníze nějaký. Bojovnost. Já bych docela rád viděl tu bojovnost, jakou máme, když se rozhodnu. 580, nepotřebujeme. Doplníme stavy. Jo, oni utekli ještě ke všemu. To město se tam... To je konečná. Výborně. Jo, počkej, dítě, já vidím tu bojovnost. Tady vidím bojovnost. Já jsem idiot, já jsem to hledal tady. Kolik máme bojovnost? Potřebujeme zvednout ještě. Nepotřebuji snižovat. Dobrý. Tak, můžeme se akorát tak vrátit. Tady se chystá boj. Co ty tady máš za jednotky? Tady máš docela... Proč máš? Je nákaza, jo, takhle hrozná. Mě to tady neukazuje, že by tady bylo. A co tady ve Spite Peaku za obranu? Obrana slušná, hele. Ty máš taky pár jednotek. Když tam pošlu Argora podzemní chodbou. Teoreticky by si to měl rozmyslet. A teoreticky, když zautočí na mě, tak já budu bojovat. A když zautočí na něho, tak by taky měli moji bojovat, ne? Uvidíme, vyzkoušíme. Tady se chystá další bitva. Můžou všichni bojovat? Respektive všichni se pohybovat? Můžou, my jsme akorát tak připraveni na bitvy, teda v dnešním videu. Tak to je super.
Ty kráso, tady je jednotek. Tady je jednotek, vysoké uzly, divočí orci na... Má spíš základní jednotky samý. Ty jsou teda jezdci. Co my máme tady? Zkáza noci, noční goblini, orčí válečníci, válečníci, orčí borci, borci. Krve žíznivá monstra, zelení bastardi. Mimochodem, pokud jste měli pojmenování, tak nebojte se, bude to příště. Dneska to nemám k dispozici u sebe, takže příště všechno. Všechno bude, ale musíme se ještě posunout, ty bláho. Můžeme se posunout pod země? Tyjo, to je risk. Když se posunul. Víš co, jako... mimochodem, uložit... Jasně, super. Uvidíme. Zkusíme to, když tak to načteme. Tomu nevěřím. Jste to bude muset oblíhat asi, ne? Má to hradby? Vypadalo, že by to mělo mít hradby. Nemá to hradby. S kým zautočíme? S Godrikem zautočíme. Godrik bude hlavní boj, hlavní síla. I navíc to nemá hradby, takže to je jedno. O, tebe už můžu poslat normálně sem asi, že jo? A jo, dobře, všichni tam dosáhnou. Tak to je paráda, tak to funguje. Tak to bude bitka teda normálně, že se z toho asi picnu. Tak to bude masakr. To bude masakr. Já mám takový pocit, že máme převahu, ale hra mi říká jako, že ne, ale mám takový pocit, že jo. Možná hra ví, že útočím já, tak s tím počítá. No. Máme chvíli rozestavovat jednotky. 21 je dobrý, to si nebudeme rušit. 21 je dobrý, může to být horší. Kašlem na to. Odkud nám přijdou posily? Z levýho křídla všechno. Kde nám přijde odsaď? Zelenokošci. A odsaď? Zelenokošci. Super, tak díky, že mi to řekneš, který z hrdinu přijde z jaký strany. Super, to jsem potřeboval. Ach jo. OK. Masivní jízda. V čele je tady jízdní gardisté, pleníči vesnic a rychlí hrdlořezové. Já se pak podíváme na všechny. Pak se na všechny podíváme, když máme tu novou kartu. Teď přemýšlím, jestli to dát spíš sem, anebo sem. Všichni tady to ukazovalo, že se můžu schovat někde. Byl někde? Počkej. Byla někde značka, že jsou scho... Ha! Lesy. Lesy, aha. Jo, dobře. Já mám teda jinou představu o lesích, ale tak... Dobře, no. Jak myslíš, Total War? Jak myslíš? Jsou to lesy, nebudu ti to brát. Nebudu ti to brát, ale nebudu ti to brát. Iluzi o lesích. Ach jo. Tak. Godriku. Jak to uděláme, Godriku? Děláme to takhle. Uvidíme, zdali pak nám to vyjde. Nejspíše ne. Ale můžeme to vyzkoušet aspoň. Tak, posily přijde odsaď.
Přemýšlím, jestli se nevrátí trošku zpátky s ním. Jo, aby jsme byli v zádějc. A pak víceméně zautočili najednou se vším, aby tam Godric nebyl sám v té bitvě. Protože přece jenom útočíme do plnejch. Tak asi to dáme trošku takhle. Možná to natočíme. Protože budou si myslím někde tady asi. Ne, oni jsou přes celou mapu. Dobře. Běžte sem, běžte podpořit pravý křídlo. Tak. Tak tohle je bomba. Pár jednotek. Ach jo. Ty běžel s hlavním vojem, když bys měl jít teda se svojí armádou. Tak, jestli se spojí, budou dvě velké jezdecké armády. Ty bláho, možná by mohla být jedna obrovská jezdecká armáda, to by byl masakr. Jak z Pána prstenů. Tak. Ještě máte nějakou jízdu? Katapult. Katapult by se mohl hodit. Tak. Pánové, přidáme, neflákáme se. Tak, to by bylo tahle strana. Tady máme jenom tři pěchotní oddíly. Tak, kolik máme jízdy tady? Výborně. Zelenáč je tady. Arok je tady. Všichni jsou rozestavený. Myslím, že Godric povede útok. Hlavní. Se všichni rozestavěj. Jo, oni jdou rychle, dobrý. Oni jdou rychle, až to vypadá, že jdou pomalu. Tak, a teď se ještě teda v rychlosti podíváme, protože oni jsou, jednak vypadají nově. Díky tomu, že to je, díky té nové grafice. Ale máme levitující gobliny, to je paráda. A jinak máme i nové jednotky. Takový houby obrovský. A hlavně se chci podívat na tu jízdu. Trocha jízdy. To je super tohle. Dobrý. Tak půjdeme do toho. Asi to dáme trošku zpomaleně prvé. Katapult tam nedosáhne, takže budeš muset jít chlapče sem a my se mezi tím pustíme dopředu. Ale ve zpomaleném gardu, pánové, vy se pustíte taky dopředu a taky ve zpomaleném gardu, nemusíme spěchat nikam. Času máme dost a vy se též pustíte dopředu a taky trošku zpomaleně. A jízda mezi tím, to vezme doleva. A nebo, že by to jízda pročísla středem. Uděláme menší experiment. S kým budeme dělat experiment? Čili to jsou střelci. Ne, to nejsou střelci. Dobrý. Orčí borci dokonce. Mlžnohorští vrci. Darlonovi vlčáci. Tak s Darlonovými vlčákama to bude asi zajímavý. Tak to vypadá tady vůbec ty jednotky.
Hodně dobře. Suprově. Co je tohle? Nezlomný. Posílení. Nezlomnou odvahu. Super. To se bude hodit. Můžeme nenápadně přesouvat jízdu. Uvidíme. Zkusíme se zastřelit. A uvidíme, jak to dopadne. Tak, první dobrovolník. A už letí. Jo. Zabili jsme někoho? Nezabili. Ale letí další dva. Pra. A letí další. Hej, na to bych se mohl koukat jako docela dlouho. Celý video. No, má vzadu hezká krajina, hezký pozadí. Prásk. Tak, tohle prostě... To je prostě něco, co já na tom Total War fakt žeru. To vypadá takhle luxusně. Čo? Ještě poslední dáme. Dobrý. Tak jo, hele. Zkuste tuhle jednotku teďka. Tak. Nebo ne, jděte už plnou parou vpřed. Takhle, no, dobře. Jízda to prolomila trošku, Jízda to prolomila, akorát ostatní neútočí. Se s tím nechci moc... zbytečně plácat. Takže to uděláme tak. Že uděláme skupiny, uzamkneme a... pošleme všechny na ně. Jízda se vrátí zpátky. Tak. Vyšleme tam všechno. A
Jízda se sformuje. Ale to nestinkuje. Neboj, neboj, neboj. Hezky se sformujte. Tak. My máme... Kde máme hrdiny? Tady nejsou hrdiny. Godriku. Víš, že tam chybíš? A víš, že ty tam chybíš? Tak, kde je ten druhý hrdina? Je ten náš druhý hrdina slavný, tady. Tady je. Tak, výborně. Tahle jízda musí zautočit sem, hele. Ty dej bonus těmhle. Hezky to tam vyřeš, Godriku. Přijel Godrik a she's dry. Dobře, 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 o to se postará jízda, ty se postaraj o ně, dračáku. A tahle jízda by se mohla postarat o ně. Kde máme hrdinu, kde máme hrdinu? Je schovaný. Útočte, útočte, útočte. A ještě by tady někde hrdina, že? Tady je hrdina. Výborně, tak. Výborně, výborně, výborně. Vy sem, kde je Godrik? Můžeš jít na toho jejich vůdce? Děkuji, to by bylo fajn. Tady stáhli trošku dozadu. Tam se znovu sformovali. Potřebujeme sformovat trošku naše jednotky a postoupit. Hlavně s našimi hrdiny, protože hlavně tady s tím středem. Že ten je takový úplně rozdrolený a už nebojuje. Ty tady honíte dva. Ne, vyběžte dál. Ještě třeba sem, jízda si poradí tady se střelcema. Vy zautočte na tyhle, vy zautočte na tuhle, oni tam mají hlavně střelce, ty střelci nás budou teďka štát, protože oni utíkají a furt střílej. Zautočte na tyhle. Ten jejich hrdina byl zabit? Běž to tam rozčísnout, Godriku, protože tady to vypadá, že ještě to potřebuje trošku pomoct. Stáhni se zpět. Vy zautočte na tohle. Vy zautočte na tohle. Vy zautočte na tohle. Tak. Godrik je tam v obležení. A myslím, že si s nima poradí. No, a to by mělo být všechno. Asi tak nějak. Zhruba. Vy můžete přestat střílet. A to je paráda. Končí bitvu. Těsné vítězství. Kolik 2200 měli? My měli... 2700. No,
O 500 jsme měli víc. To je peněz, ty bláho. 2700, 2200, 550 víc zhruba. Ztratili jsme teda 1000. To není úplně tak hrozný, si myslím. Mohlo to být horší. Na to, že nemáme žádný elitní jednotky, máme v podstatě základní jednotky. I když oni měli taky základní jednotky, co si budeme povídat. Tak. Obsadíme to, nebo to neobsadíme? Postih za dobití pouze v příštím kole. Nestabilita v provincii, dobře. A doplnění jednotek, ale my to obsadíme, proč ne? Výborně. Tak, máme obsazeno. Zbývá tak už jenom tahle armáda a Mlžná hora. A pak samozřejmě teda to, co mají tady ještě vzadu, ten průsmyk smrti a plus tady to jejich, tyhle z těch tři osady asi zhruba. Ale hlavně je teda ještě tahle armáda. Je jaká největší síla v regionu. Tak. No, my doplníme stavy. Můžeme se tady dostat někam s ním do jiný, do ničí provincie? Nemůžeme se dostat s ním. Dobře. Táborové, ne. Dobrý, necháme to takhle bejt. Plníme stavy, sformujeme jednotky a půjdeme na Mlžnou horu a pak průsmyk smrti. Možná Mlžnou horu necháme Grimgorovi a Argorovi a těmhle třem necháme průsmyk smrti. Jak to vypadá tady na severu? Tady na severu to vypadá tak, že tady je Trpajzlík, ale s nima teďka ve válce nejsme. Si pamatuju. Namas tady něco kuje. Pošleme ho na jich, tam bude teďka potřeba. A můžeme stavět, ale na to všechno, co můžeme stavět a co můžeme dělat, se podíváme až v příští epizodě, protože to se budeme víc věnovat teda téhle mapě než té bojové mapě. Podíváme se, co všechno by šlo postavit, jakože třeba trolové by šli postavit, to by bylo super, sice na to nemáme moc peněz, ale docela by se mi to líbilo, tohle je asi zbytečný, mně přijde tohle účinnější možná. Uvidíme, necháme to bejt, možná postavíme nějaký tyhle věci, věci poslušnost, šéfův stan. Jo, zapřemýšlíme příště. Já vám zatím děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer. Ale můžeme postavit tohle. A my se zase uvidíme příště. Tak čau.